Jestli si dneska někdo vymyslel řemeslo na vlastní kůži, tak jsme to byli jednoznačně my tady s tím zvířectvem, ale Petr má taky jedno, pravda, takže se na něj musíme podívat. Ano, jak se dělají takové fotodárky na poslední chvíli, tak to nám poradí právě on. Petře, ještě jednou hezké ráno. Přesně tak, Vánoce, Vánoce přicházejí a přijít už můžou, Ježíšek může přijít, protože já už mám tady tři dárky, hele, tady takhle jájínkovsky nenafoukaně, jedna moje fotka, tady další moje fotka, tady teda vypadám tak jako divně oulisně s tím vyplazeným jazykem, ale hele, krása neporučíš a tady pozor, to jsem si, hele, pro Hanku a pro Petra, to jsme tady dostali, to jsme všechno vytiskli, mezi tím, co vy jste tam měli krajty a další zvířátka. Dám to na stranu. A Radko, co se bude dít teď? Budeme vyrábět fotokalendář, Petře. Ať je to k nevíře, ale můžeme si vyrobit z fotek, které máme kdykoliv k dispozici, kalendář přímo hned, okamžitě zhruba do 10 minut. Takže jdeme do obchoďáku, máme tak u sebe mobil, přesně. Přijdu, připojím, ano. A normálně do 10 minut okamžitě, takhle ještě před Vánocem mám kalendář. Přesně tak. Potřebujete k tomu, jak jste naznačil, lusknutím prstů, 13 fotek, protože kalendář má samozřejmě 12 měsíců jedna, plus jasně. Jednu titulku a vazbu, konečku. Kterou samozřejmě je k dispozici také, aby jsme mohli ten kalendář hezky na tu vazbu nalepit a mohli jsme si ho pověsit. Děkuji, máme hezký, na výběr. Vyberu dvě velikosti ve formátu 15-20, to je ta menší velikost, která za chvíli vás čeká na výrobu, jo, to si zkusíte, a pak větší velikost ve formátu 20-30. Pojďme, jsme rubrika na vlastní kůži, tak jdeme na vlastní kůži jdeme vyrábět. Tak já už si to trošku umím, ano. Flešku máme vloženou, přesně tady musím tak, takhle vybrat, jestli dojede kamera, jo, kalendář i hned. Ano, přesně tak. 15-20 jsme ano, říkali, přesně. Super, 15-20, teď vyberu tady teď nějaký design. Teď zvolíte si design, prosila bych ten bílý. Tenhle? Přesně tak. Vypadá to hezky, jo? Vypadá to hezky, dobře. Je na tom krásné vidět dále. Velké fotky. A vlastně jediné, co se chce, že si vyberete 13 fotografií, které se automaticky načtou na jednotlivé listy. Tak pro rychlost, raz, dva, tři. Tady se vám to dole číselníkuje, takže ani nemusíte mě počítat do 13. Aha. 8, tady dám masky, tohle, 12, 13. Přesně, dáte použít. Tak a ten kalendář vidíte, že už vlastně máte sestavený. Jo, jasně, takže to je úvodní fotka, tady mám leden třeba. Ano, přesně tak. Jo, to je dobrý. Jasně, červen, šup. A tady prosinec je nejhezčí, co? Přesně, ten je úplně nejlepší. Takže tam přidat do košíku. Přidáte do košíku. A dáme jenom vlastně koupit nyní. Koupit a už ano, jako jasně. Aha. Že vyndáme flešku, jasně, odstraníme médium, teď se to tiskne a tak dále. A teď vlastně jenom čekáme, vytiskne se to. No a jak to budeme do toho kalendáře dávat? Protože on se nevytiskne vlastně, hotový kalendář. Přesně, ne? Vytiskne se 13 foteček. Jo, už to padá, tak, super. Už to padá. My tady ty fotečky máme připravené, máte je seřazené samozřejmě tak, jak jdou za sebou. Teď úplně jednoduše vezmete danou vazbu, která je první a poslední, máte vždycky folii, to je taková ta krycí. A i to tady máte vy. Přesně tak. A úplně jednoduše, jednotlivé listy mají samolepící pásku černou, kdy tu ochranou bílou pásku sundáte, vemete první list a vlastně hezky na kraj nalepíte. Takhle? Mhm. Úplně jednoduše. Já teda doufám, že nekouká nikdo z mý rodiny, protože bude prozrazený Ježíšek. Já jsem jim to zakázal vysloveně. Moje maminka se mě ptala, co budu v úterý dělat po ránu. Já říkám, mami, dělám na vlastní kůži, ale nekoukej, protože si zkazíš Vánoce. Tak. Petře, výhodou našich kalendářů je hlavně i to, že vlastně ho můžete mít v průběhu roku. Takže když vlastně zjistíte, že má někdo v lednu narozeniny nebo v únoru narozeniny, tak vy si můžete zvolit počáteční měsíc, únor, kdy začíná. A přesně tak, je to zase na rok a ten kalendář, to kalendárium končí v lednu následujícího roku. Co mě teda překvapilo? Ne, že bych byl teda technicky úplně zdatný, ale ty fotky jsou mobilu, jo? A nejsou vždycky úplně kvalitní. A relativně na to, jak ty fotky jsou nekvalitní, tak jsou docela hezky jako vytištěný. To mě teda překvapilo, že to docela umí jako vyhladit, že to je docela pěkný. Pro tento formát vám úplně bohatě stačí fotografie z mobilu. Navíc ta kalendária jsou variabilní, tudíž vlastně můžete mít i takto ozdobné designové, kde ty rámečky, do kterých se vkládají ty fotografie, jsou menší.
Dobrá, dobrá. Tak já dolupím kalendář. Radko, co mě čeká za chvilku v rámci dělání dárků z fotek na poslední chvíli? Vyrobíte si koláž, vložíte do rámečku, vyrobíme si vlastně fotečku pro diář a uvidíme, co vás ještě čeká za překvapení. No dobře, tak my přejeme dobré ráno a vytváříme kalendář. Hezké Vánoce. Dobré ráno.